Dámy a pánové, dobrý den, vítejte na tiskové konferenci nebo na setkání s médií, které Sparta uspořádala dnes, a sice kvůli tomu, že došlo, jak už jste byli určitě z médií informováni, i tiskovou zprávou, kterou máte k dispozici, k dohodě o ukončení spolupráce mezi AC Sparta Praha a generálním sportovním manažerem Josefem Chovancem. Ty důvody, proč k tomu došlo, máte v tiskové zprávě, já jenom velmi stručně shrnu. Jelikož nedošlo k naplnění některých cílů, které byly stanoveny v posledním období sportovním, jak zisk titulu, tak postup do pohárové Evropy, do základní skupiny, tak kvůli tomu vlastně dochází i následně k té změně, kterou máte v tiskové zprávě, a i následným změnám, to znamená odvolání celého realizačního týmu. Co se týká dohody o ukončení spolupráce s Josefem Chovancem, upozorňuji, že je to dohodou, tedy oboustrannou dohodou. Vyjádření předsedy představenstva Dana Křetínského máte v tiskové zprávě, stejně tak vyjádření pana Josefa Chovance a stejně tak další komentáře k této věci. Já bych za úvod za klub řekl, že jsme připraveni zodpovědět jakékoliv vaše dotazy, na některé ještě nebudeme moc být konkrétní, za to se předem omlouvám, nicméně jsme připraveni zodpovídat i v průběhu následujících dnů vaše další otázky. Za klub AC Sparta Praha bych i tímto chtěl poděkovat Josefu Chovancovi a dalším členům realizačního týmu za jejich práci pro Spartu. Je to uvedeno i v té zprávě. To, že nebyly splněny nějaké dva cíle, neznamená, že všechno bylo špatně. Naopak, Sparta se během uplynulých let v lize neustále bodově zlepšovala. Ten progres tam byl minimálně 6-bodový v každém ročníku a i letošní podzim ligový ukázal, že ten progres pokračuje. Nicméně jsou před námi ještě další cíle, to znamená zisk titulu v letošní sezóně a postup do pohárové Evropy. A i kvůli tomu se vedení klubu rozhodlo k těmto změnám. Já bych dal prostor pro otázky asi vám, abyste se vyptali buď pana Chovance, či za klub mě, co vás zajímá a co. Díky. Ne, není. A my si, prosím? Tak je to odchod s pocitem částečně dobře vykonané práce, protože spousta věcí, jak už tady říkal Lukáš Přibyl, se nám tady povedlo, a nicméně je to fotbal, je to sport a k změnám dochází, a bylo to i na tom začátku, když jsem končil jako hráč, přecházel jsem do jiné funkce, pak když jsem tady střídal zase bývalý nějaký kolegy, s kterýma jsem spolupracoval. To zkrátka patří k fotbalovému životu a ty věci se normálně dějí. Tak v průběhu sezóny jsme byli neustále v kontaktu a jsme stále v kontaktu s panem Křetínským, a samozřejmě ty věci rozebírali jsme a rozebíráme stále, jsme rozebírali i včera při naší schůzce, a vždycky jsme došli k nějakému vyústění, nějaký dohody, nebo analýzy toho stavu, který byl. A to, co jsme si řekli na začátku, ty naše spolupráce, tak se nám dařilo někdy, opakuju znova, někdy lépe, někdy méně lépe, takže teď nastala ta doba na tu změnu, kde i Sparta, nakonec i já, pro vzájemné dohodě jsme přemýšleli, jak Spartu ještě posunovat dál. Nám se podařilo posunout, si myslím, do dobré úrovně, z té úrovně, který jsme se nacházeli, když se vrátíme pár let zpátky. Takže je vždycky na čem pracovat, a tím, že já jsem Sparťan a vždycky Spartě fandím a hrál jsem za ně a působil jsem tady, tak taky i mým zájmem je, aby Sparta se posouvala dál. Karle. V čem ty cítíš osobně s jako svojí vinu, nebo prostě podí na tom, že se nepodařilo splnit ty cíle? Tak byly to tři cíle, Sparta má maximální cíle, že jo, a ty cíle naplňovat není úplně jednoduché. Co se týče ligy, i co se týče evropských pohárů, tím, že ty zápasy jsou vždycky po těch transferových oknech a je to složité, není to jednoduché se tam probovat, to jsme si taky zažili.
A jednoznačně ten neúspěch, že se mi nepodařilo dostat to mužstvo do Champions League, to jsem si přál i já, diváci a všichni, celá spartanská veřejnost. Tak já jsem na tlak zvyklý, mě to až tak nevadí, tím, že jsem tady působil dlouhá léta, takže vím, co ta práce ji obnáší. Na rozdíl třeba od svých předcházejících kolegů, kteří určitě to mají daleko těžší, protože to znají jenom od vás z médií, takže já to znám na vlastní kůži. Spíš je ta situace horší pro kolektiv, pro hráče, který to vnímají, který potřebují mít tu se cítí za sebou, že mají stálou osobu, která je drží, která za který můžou jít. Že to je pro ty hráče je to složitější, se dostávají do té situace. Než samotní trenéři. Bo já osobně, protože tu situaci znám, jaká tady je, a ty cíle jsou maximalisticky vždycky. Takže já nemůžeme se jako ani tomu divit. Já jsem se tomu to ani nedivil, ani jsem to nekomentoval nijak, ale samozřejmě, že jsem s tím musel pracovat a nic jiného stejně nemůžete dělat. A myslím si, že jsme ten závěr zvládli dobře a ten cíl, který jsme si řekli, udržet maximálně náskok před přenásledovatelem, tím, že se hrálo ještě první jarní kolo, že ten náskok, to bylo prioritou nejen osobní moji, ale i klubovou. Takže se mi podařilo to, co když se tady přetrhla nít ve spolupráci s mládeží, že bylo období právě takový to nestálý, když se neustále měnili ty trenéři, že málo hráčů dostávalo příležitosti. Tak to byla jedna z mých hlavních priorit, dostat hráče, naše mladé hráče, který pracují, jsou to Spartani, chceme vždycky po nich, aby jednou ta jejich cesta skončila v prvním A týmu. Takže tohle to si myslím, že se povedlo, že se zabudovali mladí hráči, hodně mladých hráčů a další jsou připraveni, to musím podotknout, že jsou další dva už velmi nadějní a hráči, kteří by měli dostat budoucnu šanci a jsou to odchovanci, a protože pak ta práce má smysl. To si nechám pro sebe. A když bráně, ale pane Kovanče, byste jednal s vedením o ukončení spolupráce Belaveře i eventualita, že byste pokračoval v klubu v jiné roli? Ne. Jo. Tak pomůže samozřejmě i personálně, přeci jenom jsem tady už v podstatě by byl šestý rok, kdyby to pokračovalo dál, takže i ta personální obměna, co se týče osobnosti, je důležitá. Si myslím, že když přijdou nové tváře, přijdou změny, a si myslím, že to je důležitý pro chod toho klubu. Tak a potom. Ano. Kdybyste přišel, já bych vám ukázal ty smlouvy, které mám podepsané, ale nikdy se bohužel k tomu se neodhodlali, nebo jste nechtěli, tak spíš radši o tom mluvíte a spekulujete. Ne, neměl jsem. Zatím ne, tak určitě bych rád pracoval ve fotbale dál, protože fotbal je můj život a si myslím, že to je jedna z věcí, která mě provází celým životem a doufám, že mě bude i provázet dalším životem. Takže ve fotbale, ale ty věci se udály včera. Já nejsem teďka připravený ani nad tím nějakým způsobem přemýšlet. Určitě vždycky člověk si musí dát čas a trošku odstup a přemýšlet. Tak já jsem měl nabídky v průběhu toho mého působení tady hodně a vůbec to nepřichpádalo v úvahu, když já jsem člověk, když se s někým domluvím na spolupráci, tak tu spolupráci chci dodržet a myslím, že to se nám podařilo, moje spolupráce se Spartou, že jsem ty nabídky, které jsem v průběhu dostával, tak jsem odmítal. Že měli být Slávy Ugani dohodnutý na konci léta. Je to pravda?
My jsme se bavili, ano, třeba jsem i to, myslím, že jsem to i někde říkal v průběhu, takže jsem tu nabídku od Budějovic měl. A stále platíte nabídku? Ne. Tam uplynul čas, přeci tam se vyřešili věci, které potřebovali řešit, jako každý klub, když má, tak je řeší v ten okamžik, když je potřebuje řešit. Vale. Já nevím, jestli jsme probrali všechny pozitiva, asi ne, skoro vůbec žádný, ale nicméně ještě jednou, že který... Kroky, které jste udělal v těch 6 letech, považujete za nejméně povedené, třeba příchody hráčů nebo odchody hráčů? Tak víte, s příchodem a hráčem je to vždycky tak, je nějaký, vždycky se do nějakého hráči trefíte, taky se nikdy netrefíte. Já to myslím, že neznám jediného manažera, který by se trefil do každého hráče. Vždycky se píše o těch, kteří se nepovedou, a o kterých se povedou, tak o těch se mluví minimálně. Takže určitě i to se stalo v průběhu mého působení, ale to se stává, to tak je. Důležité je minimalizovat ty chyby, aby těch chyb nebylo moc, a to si myslím, že v tom působení, že ty chyb tady toho ranku moc nebylo. Já myslím, že ano, že je to model, si myslím, že který je funkční, který má i v našich podmínkách má budoucnost. A v souvislosti s tím se mluví, že třeba někteří členové realizačního týmu by mohli pokračovat, z vašeho pohledu zaslouží si to, nebo doporučoval byste to svému nástupci? Tak to je těžko, to už je fuškování nebo do práce někomu jinému, a to v podstatě je na rozhodnutí toho dotyčného člověka, který přijde sem, a ten má to právo, nebo měl by mít to právo si vybrat svoje spolupracovníky bez ohledu na to, co bych já měl tady něco doporučovat nebo nedoporučovat. To musí vědět on, protože ten bude přicházet jako každý, když přijde se svojí koncepcí, jak tomu potřebuje. Si myslím, že ty otázky by potom měly směřovat spíše k němu. Já spolupráci jako se svýma kolegama jsem, a nikdy jsem neměl nikdy. Myslím, že jedna z dobrých věcí, které byly i tady, tak byl dobrý výběr spolupracovníků, že na ty se člověk mohl vždycky spolehnout. A v jakýmkoliv období, v tom mém působení tady, s těma lidma, co jsem spolupracoval, tak jsem byl spokojen. Že pokud bych nebyl spokojen, tak by se mnou spolupracovali. Chyba. Já nejsem zvyklý moc na volno. Já si myslím, že to ani není úplně pro žádného. Já myslím, že z toho trenerského, že myslím, z těch mých kolegů, co znám, tak někdo jako tvrdí, že si odpočíne to, ale myslím si, že spíš by každý hned navázal, pokud navázal na nějakou práci hned kontinuálně. Že to je i můj případ, pokud by něco takového se objevilo, tak samozřejmě bych zvažoval jako nabídku, jestli ta nabídka je akceptovatelná z mé strany a jestli splňuje ty požadavky nebo podmínky, které by se já představovala. Když přemýšlel o té své budoucnosti, bude to přemýšlení o trenérské lavice anebo o podobném postu, ne třeba jako manažer, sportovní ředitel, co by tě lákalo, když vrátil bys se na lavičku? Tak ne, to by mi nedělalo žádný problém, myslím, že ten adrenalin a ty věci, to trénoval, tak ví, že v podstatě ten organismus to i potřebuje. Potřebuje tu chválu i tu kritiku, s tím člověk tu práci dělá, ale nebránil by se zkrátka takový pozici, která je v podstatě podobná té, kterou jsem měl tady. To je přeci jenom je to navázání na nějaký kontinuální navázání na tu práci, kterou člověk vykonával. Třeba v našich podmínkách pro některé týmy je to jako novum, ale myslím si, že jak jsem to říkal už před chvilkou, že si myslím, že takovýhle způsob práce má svoji budoucnost. Zkoušel jsi si i zahraničí, čili teď by si upřednostňoval spíš zahraničí nebo domácí?
To je otázka složitá, samozřejmě, tak to zatím neleží žádná nabídka, nebo dokud ta nabídka nebude, tak ale to není takový rozdíl, jestli to je zahraniční nabídka, nebo nabídka z domácích zdrojů, to si myslím, že v mém případě nehraje až takovou roli. A nejsem tak vyhraněný. A myslím, že každý klub má do svých problémů, Slávě má taky a já vždycky jsem mluvil o Slávě, že mám velký respekt tomu klubu a jsem rád, že se jí podařilo zastavit nějak určitý propad, ale určitě moje myšlenky, mám tam spoustu kamarádů, známých, bývalých spoluhráčů a si myslím, že dřív to fungovalo mezi těma klubama daleko lépe, než pak přišlo nějaký období urážek mezi hráčem a klubama až moc a na můj vkus je to moc a myslím, že se to nehodí ani k Spartě, ani k Slávii a myslím si, že v řadách slávistů je dost fundovaných lidí, kteří budou rozumně rozhodovat o budoucnosti Slávie a moje myšlenky se určitě neupírají tady k tomu týmu. My jsme neměli možnost spolu mluvit, my jsme měli možnost mluvit po našem utkání tady po pohárovým, takže ani jsem nevěděl, jaký jeho kroky vedou, kam sám mi nesdělil, že má nabídku ze Slávie. To je rozhodnutí jeho a mě nic nezbývá, jenom to nějakým způsobem respektovat a jeho rozhodnutí a nevím, co ho k tomu vedlo. Tak já na silvestrovském derby určitě nebudu, protože nemůžu hrát, protože mám zdravotní problémy, ale Franta vždycky nastupoval za Spartu, nevím, jak to bude jeho rozhodnutí, zase bude před důležitým rozhodnutím, jak se rozhodne, já, jestli ho pan Bartoň jako osloví, nevím, budu to samozřejmě taky zvědavě sledovat u televize. Ten sled události je to, víte sami, že loňská sezona byla složitá, že jsme naháněli Plzeň až do posledního zápasu, skončili jsme bod nakonec za ní, že přes nějaký při trošce možná lepší, větší umění i štěstí jsme mohli být před ní, ale nicméně ta naše snaha, ten finish byl zdrcující, nicméně dělali jsme nejvíc bodů v historii Sparty, nestačilo to. Takže sportovně jsme Plzni pogratulovali, no a začali jsme novou sezonu. Tam jsou zlomové momenty v tom, že ty hráči, kteří nám přicházeli, tak přicházeli dost pozdější a pak vám přijdou ty těžké zápasy. Ne na začátku, ta kvalifikace, to je vždycky to zlomový. Se říká liga, samozřejmě liga je priorita, ale potom hned s krátkým časovým úsekem vám přijdou ty nejdůležitější zápasy, které zase vám ovlivňují sezonu. A tam víte, že jsme se snažili o získání Jirku Jarošíka, celé léto se to táhlo, než přišel. V přípravě jsme nastupovali hlavně se stoperskou dvojicí Zápotoční Brabec, kde se to i rýsovalo, pak jsme odehráli zápas s Letavínem, kde Zápotoční najednou vypadl jakoby z role. Vrátili jsme se k tomu s Tomášem do sestavy, chytlo se to, hráli jsme, nic nenasvědčovalo k tomu. To se to stalo, že zrovna oni dva se byli v tom utkání u situací, z kterých padly branky, to zkrátka i taky její smůla a naše celý Sparty a přes tu snahu. Myslím, že tohle by se nestalo, tak určitě ten zápasný slovy bychom zvládli, že 2-0 v poháru je dost a doma i přes tu enormní snahu, kterou jsme měli, tak jsme dokázali pouze zvítězit 1-0 a nestačilo to. Takže To nás jakoby zastavilo. Nicméně my jsme za chodu zase na rozdíl od jiných týmů, museli za chodu v podstatě přebudovávat ten tým. Dávali jsme šanci mladým jiným a nakonec zápase s Mladou Boleslaví, když to vezmete zpátky, tak oproti jaru bylo 9 nových hráčů. No, to taky není úplně jednoduché, ale ta práce tady taková je, to tak je, a že ty hráči nám přicházeli později, že tam byly problémy.
Mareš přišel taky později, Škadlec byl zraněný jedno s druhým, zranil se nám zase Kušnír, Hušek nastupoval po roce a půl. Takže jsme se snažili maximum dostat z toho mužstva, co v tom mužstvu je. Když se zeptám jinak, mají teda Blažek a Řepka ještě z Sparty co dál? Tak Tomáš se procházel teďka obdobím, že byl stále zraněný, pokud nebude fit, pokud nebude skoncentrovaný, skonsolidovaný, tak si myslím, že budu mít problémy už dohánět to Manko, protože jsou tady další dravci. S náma trénoval, že s problémama bohužel potíkali teďka ty zdravotní problémy. No a Jarda Blažek, tak ten je, pokud je to i otázka i pro něj, protože jsou hráči, kteří jsou ve věku a pokud budou zdraví, tak mají co dávat jako tomu mužstvu, který by mohli působit. A v jejich otázce, já si myslím, že zase je čas, aby třeba už taky přemýšleli o své budoucnosti dál, že přijde sem konkurence, přijdou se noví hráči, my jsme takhle s nimi i mluvili a bude na rozhodnutí samozřejmě už nového sportovního vedení, jestli si s nimi jako bude počítat dál. My už jsme takový v průběhu, já jsem se s nimi bavil o jejich budoucnosti a naznačoval jsem jim ty situace, že se může stát, že budou končit. A to není jenom jejich případ, to většinou to se takhle stává. A myslím, že to jsou i férové nabídky. Tomáš nevyužil tu férovou nabídku, kterou měl s Příbrami, s možností jeho působení tam a s dalším možností působení tady v klubu. V podstatě ten návrh podobný, jako třeba dostal Jarolím v Hamburku. V podstatě to samý hráč půlku roku do konce smlouvy a dostali taky tu šanci, nebo Tomáš ji dostal. A nevyužili. Rozhodl se, že zůstane tady, bohužel se nemohl zapojit do přípravy. Pan Chlancov ještě prostor. Co se týká té změny, my jsme volili, že tu změnu jsme nechtěli dělat v průběhu, nebo Sparta nechtěla dělat tu změnu v průběhu podzimní části, i když k tomu základnímu nesplnění cíle vlastně došlo už dříve. Zimní přestávka je relativně dlouhá, téměř 3 měsíční. A z našeho pohledu nám přijde i daleko vhodnější pro dělání jakýkoliv změn, než například letní přestávka, když bychom my čekali na to, jak dopadne liga. A případně bychom nějaké změny dělali v létě, kdy předkvalifikace nebo kvalifikace evropských pohárů začínají velmi brzy, je tam euro, takže by tam byl minimální prostor na přípravu a nějaké další změny. S tím, že není to jenom o nějakém jednom zápase během podzimní části nebo jenom o Vasluji. Tady vlastně i v té tiskové zprávě máte zmíněno několik těch cílů, které například Žilina, například nezískání titulu, vlastně je ten poslední krok, jak říkám, bylo to vlastně nějaké dlouhodobé rozhodnutí udělat tuto změnu a rozhodli jsme se pro ní teď v zimě i s vědomím toho, že máme náskok, což je příčiněním tohoto současného realizačního týmu, ale i s vědomím toho, že už myslíme na to, že musíme myslet na letní pohárové předkolo, pokud k němu dojde, věříme, že ano. Tak já asi navážu na to, o čem jsem mluvil tady před chvilkou, že tady ten tlak je a si musíte počítat stále a nic na to neměnilo to, že se v tisku objevovalo víc a víc těch informací, jak to zaručeně bude, jak to všechno dopadne, tak já vždycky dělám práci naplno a v žádném případě jsem nepřemýšlel o tom, že by to mělo nějak ovlivnit moji přípravu na zápas a koncentraci na utkání a jednoznačně náš cíl byl, jak jsem říkal, udržet ten náskok před pronásledovateli. Byť jsme hráli v Jablonci, já nevím, tak teďka máme náskok 13 bodů na Jablonec,
a vždycky každou tu sezonu zůstávají ty týmy za náma o hodně bodů. A takže tam těžký zápas jsme čekali vzhledem tomu, že každý rok je složitý. Víte, jaký tam byl zápas předtím, kdy jsme tam hráli o titul a prohráli jsme gólem, který, já nevím, jestli se dá považovat za gól, když vám kopnou hráče s míčem do brány a hráč tady ještě měl žlutou kartu a měl dostat červenou v mých očích, ale nicméně skončilo to tak, jak to skončilo, k tomu se vracet nebudu. A výhra byla pro nás, hlavně i pro Mosto, hodně, hodně důležitá do další práce. Bez ohledu na to, jestli já budu Mostva nebo kdokoliv jiný. Ty hráči hrají za Spartu, musí odvádět co nejlepší výkony v dresu Sparty a jsem rád, že se nám to podařilo otočit, protože ten zápas jsme nezačali dobře. Ale ten další výkon v podstatě navazoval na ty všechny výkony ze hřiští soupeřů, kde jsme hráli daleko lépe než naši všichni konkurenti a soupeři. Když se vrátím zápasu i z Plzní, kde jsme jednoznačně vyhráli, kde jsme mohli taky být daleko víc úspěšnější v počtu střelených branek. Takže tam já jsem v ten moment nad tím nepřemýšlel. Ani v jeden moment jsem nepřemýšlel nad tím, že bych jako pro Spartu nedělal maximum do konce, dokud tady budu a dokud nepadne nějaké rozhodnutí, dokud nebudu mít rozhovor s panem Křetínským, a kde, jak jsem říkal už i na začátku, že jsme ty situace vždycky spolu řešili, mluvili, taková je naše dohoda vždycky byla, tak já vždycky plním a držím a tak to bylo i v téhle ty situaci. Bude se měnit částečně i struktura toho sportovního vedení. My v tuto chvíli vlastně během prosince představíme personálně nový realizační tým a zároveň i obměněnou trošku strukturu odpovědností za jednotlivé úseky. Například v tom sportovním úseku zůstane funkce generálního sportovního manažera, nicméně bude mít trošku upravené pravomoce i směrem k prvnímu trenérovi a směrem k vlastně Jakubu Otavovi, personálnímu řediteli, který bude mít daleko více pravomocí oproti generálnímu sportovnímu manažerovi, než to bylo teďka v tuto chvíli, takže tam vlastně některé pravomoce přejdou z generálního sportovního manažera na Jakuba Otavu, takže to bude v té sportovní oblasti. Samozřejmě poté mění se i kompetence v jednotlivých úsecích na Spartě, ale tím asi vás nebudu zatěžovat, co se týká marketingu, obchodu a nějakých vnitřních záležitostí klubu. I k tomu dochází během prosince a bude to pokračovat i dále během jarní i letní přestávky a během jara i léta budeme dále ještě měnit strukturu klubu. Tak je to vždycky, jak to navážu na ty, jestli nabídky jsou, tak je to vždycky záležitost nabídky, když má někdo zájem o vaší práci, když si vyhodnotí, že teď je ta doba, třeba vás oslovit z těch různých důvodů. Každý máme nějaký CVčko, každý máme něco za sebou, tak si myslím, že co se týče v trenérské branži, tak každý to sleduje, každý si to projíždí a pak si vybírají z různých kandidátů, co se mu v daný moment hodí, jestli zná toho člověka dobře nebo ne, jestli je vhodný na jakoukoliv funkci. Takže to se týká i nás, jako trenérů. To je otázka. Já s Spartan vždycky budu a nic na to nemění ani to, že jsme se dohodli o přerušení teďka spolupráce a není to poprvně, že to tak bylo. A pokud by to bylo v budoucnosti, zase záleží na Spartě, nezáleží ani to tolik na mě. A mým postojí na Spartě si nic měnit nebude. Já sem budu chodit na zápasy vždycky rád a budu sledovat vždycky dění ve Spartě vždycky s takovým stejným zájmem, jako když jsem tady pracoval. Na tom se nic nebude měnit. Karle. My jsme v tuto chvíli spíš řešili nějaké neoficiální záležitosti směrem k novému realizačnímu týmu v minulém týdnu. Nicméně ta oficiální jednání začnou až v tom následujícím nebo v tomto týdnu.
Takže zatím, co se týče jmen, tak to se omlouvám, zatím nebudeme konkrétní, protože někteří z lidí, o kterých uvažujeme, budeme kontaktovat, nebo většinu těch lidí budeme kontaktovat až v tomto týdnu. A chtěli jsme nejdříve ukončit současný realizační tým. Jak už jsme řekli i v tiskové zprávě a jak už proběhlo i médii, byl odvolán vlastně celý realizační tým s tím, že nový generální sportovní manažer ve spolupráci právě třeba s Jakubem Otavou a ve spolupráci s Danem Křetínským a se mnou budeme připravovat vlastně celý nový realizační tým, který může vycházet i z lidí, kteří v současném působili. Ale chceme, aby si generální sportovní manažer postavil ten tým podle svého, to znamená, aby ta odpovědnost od nejposlednějšího spolupracovníka realizačního týmu až po toho šéfa realizačního týmu byla jednoznačná tak, že když se nebude dařit těm na nejnovějších postech, tak jsou za to stejně zodpovědní i lidé v tom celém týmu. To znamená, že když skončí ten nejvyšší, tak skončí všichni. To znamená, že ta jednotná filozofie a přijmutí té jednotné filozofie, aby bylo i tímto podpořeno nějaké lojálnosti. Rád bych poznamenal, že vlastně generální sportovní manažer bude s námi ty věci konzultovat, protože třeba Jakub i Dan Křetínský vlastně už ve Spartě byli, takže mají nějaké zpětné vazby, ale poslední slovo bude mít generální sportovní manažer ve výběru těch lidí. Naše případné doporučení rady můžou být jenom doporučením. Co se týká té obměny, tak nechci to vyjadřovat ani procentuálně, nicméně bavíme se o přibližně 14 lidech. Zdaleka to nebude 100%, že by pokračovalo 100%, řekl bych, že to bude někdy mezi 50 až 90%, ale spíše bych se klonil k té nižší variantě. Počtově to nechci říkat, protože to bude zase opravdu otázka těch dalších jednání. Ten, který, jestli to bude vybírat nově, je to jeho odpovědnost, jestli chce pracovat s těmi lidmi, kteří se podíleli a třeba i velmi dobrým způsobem podíleli na práci toho realizačního týmu. Myslím si, že by v každém klubu mělo být to, že by museli končit úplně všichni okamžitě nutně. Je to opravdu na šéfovi toho realizačního týmu, koho bude chtít, a je to jeho odpovědnost, koho si sebou vezme. To znamená, že my mu nebudeme říkat, ten to nesmí být, protože je to jeho odpovědnost, když se pro někoho rozhodne, může využít jeho zkušenosti z té předchozí práce, ale zároveň musí počítat i s tím, že tam byla určitá negativa, protože třeba všechno nebylo úplně tak, jak má být, ale je to opravdu o tom, že si to postaví ten nový člověk, myslíme si tak, že to je správné, a vůbec se nebráníme tomu, kdyby to byl i někdo z toho současného realizáku. My se o tomhle bavíme, ale zatím to necháváme v interních debatách, prosím, takže ty jména konkrétní komunikovat nebudu, se omlouvám. Já bych řekl, že ten sled těch jednotlivých událostí bude takový, že někdy od 15. prosince nejdříve bychom chtěli oznamovat nový realizační tým, takže do té doby neočekávejte od nás konkrétní výstupy, protože opravdu to je spíš o tom, že chceme oslovit ty jednotlivé lidi, aby se to nedozvídali z novin, takže v tom budeme takový trošku teďka uštěpační v tom, že nebudeme říkat konkrétní jména. Ale očekávejte ve druhé polovině prosince, do Vánoc. O Vánocích s vás samozřejmě s tím nebudeme obtěžovat. Já přicházím vlastně do pozice místopředsedy představenstva, dá se říct zástupce vlastníka klubu, spíše hlídat nějaké vnitřní chody klubu a zodpovídat vlastně za tu sportovně marketingovou oblast, ale v oblasti takového, nechci říct dozoru přímo, a spíš kontroly těch jednotlivých činností a být takovým prostředníkem mezi Danem Křetínským a zbytkem klubu, protože Dan Křetínský se i vlastně věnuje různým aktivitám a i v rámci těch nových struktur a rozdělení a odpovědností cítil
nutnost, aby zde byl člověk, který bude nadřazen některým těm jednotlivým pochodům. Takže moje pozice bude v pozici spíš místo předsedy představenstva, reportování Danovi Křetinskému a zároveň realizování některých jeho představ v rámci klubu, nejen v té sportovní oblasti, ale i v oblasti marketingu, PR a podobně. A já budu chodit na jakýkoliv fotbal, když ho budu stíhat. Lukáš, mluvil se o rekonstrukci teda celého z klubu, nejen teda sportovní oblasti, ale i obchodní stránky marketingový, čili dá se předpokládat, že dojde teda k personálním změnám i v těch ostatních částech, a že třeba nevím, dojde ke štíhlení zaměstnanců klubu. Úplně ze štíhlením bych to nenazýval, spíš bych to nazýval reorganizací a přeorganizování některých kompetencí v jednotlivých úsecích. Ale není naší snahou udělat teďka palácovou revoluci okamžitě v zimě. My chceme postupně poznat ty jednotlivé procesy, které tady fungují. Sparta si je vědoma toho, že má co zlepšovat, nicméně stále si dovolím tvrdit, že je vedoucí v oblasti marketingu, starosti o fanoušku a dalších věcí. Takže i organizace toho sportovního úseku a podobně, takže v tomhle tom se nadále chceme zlepšovat a přibližovat se Evropě, protože si myslím, že v Česku je Sparta v tomhle tom o třídu někde jinde než ostatní. Podle tady jména Tomáše Řepky a Romína Blaška, jaká je budoucnost do Sparty, taky rozhodovat i generální sportovní. Co se týče některých hráčských pohybů ve Spartě, bez ohledu na to, k jakým změnám dojde a jak budou personální obsazení, tak dojde k nějakým hráčským změnám již před příchodem nového sportovního vedení, bez ohledu na to, kdo to bude. Bude se to týkat více hráčů, já bych říkal, nechtěl být konkrétně, osobně jsem zatím konkrétně s žádným hráčem nemluvil, budeme to řešit v tomhle týdnu. Takže dokud ty hráči ode mě neslyšeli osobně, tak nechci to se jmenovitě říkat dál. Děkuju. Tak nejbližší dny, my jsme taky řešili dneska tady společně s Lukášem, že plán přípravy, který jsme tam nějaké věci, které jsou rozjednané, tak jsem ho informoval o tom. Další věci budou doma odpočívat, teďka je čas dovolený, město má dovolenou, zítra je ukončení sezony společné, takže tam se ještě s hráčema uvidíme a normálně dny budu sledovat fotbal, protože tady se akorát liga nehraje, ale těch vyspělých evropských zemí se fotbal hraje. Budu se snažit dostat na fotbaly, na stáž, že ten čas využiju pracovně. Tak já jsem byl předtím v Holandsku, takže asi ty cesty Holandsko-Belgie. Pane Chovanče, se zhráčíte rozloučení, nebo až zítra? No zítra. Zítra je oficiálně, protože tak to máme i v plánu. Tak to je. Vidíme, budeme v nejbližším době v kontaktu s několika hráči, co se týče příchodů, takže i tam se může něco udít, ale nicméně by všechno mělo být minimálně svědomím těch lidí, se kterými budeme jednat a minimálně znát jejich názor. Takže určitě budeme veřejnost informovat o tom, kdyby někdo přišel, může se stát, že to bude ještě dříve, než bude jmenován nový realizační tým. Ty jména tady proskočily také, jsou nějakým způsobem z části pravdivá v tom, že ty jména se teď okolo Sparty zmiňují a my o nich tady vnitřně diskutujeme. Není to v tuhle chvíli tak, že by se zítra tady hlásili na Spartě. Pozítří. Zítra na večírku ještě neuvidíte. Ano. Jak se teda hráči dozvěděli, že je konec toho současného realizačního týmu, se nespoň
Ne. My jsme informovali dnes, vlastně Jakub Otava informoval telefonicky osobně většinu z těch hráčů, zároveň každý člen realizačního týmu dnes byl pozván vlastně na pohovor a s každým jsem mluvil osobně, takže kdo byl v Praze, tak to slyšel osobně. Jedině vlastně masér Tomáš Stránský byl na kurzu masérském, takže toho jsem informoval i telefonicky. Takže všechno bylo osobní formou. Tak, jestli to jsou všechny otázky, děkuju moc krát. Kdybyste měli nějaké doplňující individuální, jsem vám k dispozici, pan Josef Chovanec, tím, co řekl tady, tak mu ještě jednou chci moc poděkovat za to, že i ochotně přišel mezi vás a vlastně vám otevřeně zdůvodnil a zhodnotil celý podzim a zdůvodnil i ty změny, ke kterým došlo. Takže ještě jednou i za tuto otevřenost moc díky, že jste měli tu možnost mluvit s člověkem, který vlastně ukončil se Spartou spolupráci, protože i v jiných klubech si myslím, že to není úplně tradicí, že by v této roli lidé přicházeli takhle otevřeně mluvit před média, takže i za to ještě jednou díky. Díky taky. Hezký svátky vám přeji.